kluci, dneska jsme tady s kapelou pod nama. Dneska jste tady dneska pokřtili svoje CDčko, Flame of Rebellion. Hlavně mě zajímá, jak jste si užili ten koncert. Užili jsme si to strašně moc. Bylo to pro nás náročné, protože připravit tu show a celý ten koncert bylo mnoho práce, ale jsme strašně moc vděční za každého, kdo dorazil, kdo nás přišel podpořit, ale nejenom nás, ale vlastně všechny kapely, které dneska předvedly naprosto excelentní výkony od Kazgarot, Velikorus, pak nějaká Purnama a i Inner Sphere. A ten náš koncert, ten set, kdy jsme teda zahráli něco ještě ze staré desky z Lioness, ale potom hlavně písničky z nového alba, užili jsme si to moc. Mm-hmm. Vidíte nějaký posun v tom předchozím albu a v tom letošním, jako co se vlastně změnilo v tom roce 2019, kdy jste vlastně vydali to Lioness a to, co jste vydali dnes? Když jsme nahrávali první album, tak jsem na to měl půl roku na ty kytary. Teď jsem na to měl asi týden. To byl takový posun, no. Byl čas, no, takže. Bojovali jsme hodně s časem. Hodně. No. Tak jako vzali jsme si velký sousto. Jsme všechno stihli, ten termín, co jsme potřebovali, a pak jsme odcestovali za tím Andym do toho Švédska to zmixovat a zmasterovat. Byli jste tam jakoby celá kapela, nebo jste tam byli jenom v pár členů? Já jsem právě viděla nějaké fotky, viděli jsme jakoby na sociálních sítích, jak to vlastně probíhalo, nějaké setkání a tak dále. A viděli jste, jak pádlu, já jedinej správně, a pak mě ještě opravovali, jako. To byl jako nějaký veselý zážitek, jako s Andy Larockem. Ano, veselý zážitku, ten bylo spoustu. To nebylo s Andym, to jsme tam našli prostě jako pramičku u Mola, že jo, a měla takový ty pádílka tam. No, tak jsme tam všichni naběhli, že jo, a všichni pádlovali obráceně, protože se pádluje se zády. No, ale já jsem jedinej správně, a oni mě ještě opravovali, ať jako, no, tak. Co byste jakoby vypíchli za to nejlepší, co vás teď potkalo za poslední dobu? Pro nás největší úspěch je ten, že jsme tady, že takhle, teďka pro tenhle rozhovor jsme tady takhle, jak nás to vidíte, spolu. To je, my, bylo to opravdu náročné, měli jsme prostě spoustu krušných chvil, ale zvládli jsme to společně. A samozřejmě jsme strašně vděční, že jsme vyhráli ten Spark Fresh Blood díky lidem, kteří nás tam dostali. Už vlastně v tom semifinále jsme počtem hlasů byli první, to bylo úžasný. Vědět, že tady někdo pro nás opravdu je z těch lidí, jako, kteří nás podporují. A na tom finálovém koncertu se to projevilo taky, jako i to vítězství je pro nás krásný, ale největší vítězství je to, že furt držíme při sobě a že si to furt užíváme hlavně. Že nás to baví. A užíváme si. Já si myslím, že lepší je ta sykaná. Tak. A pro nás, jak jsem říkal už před tou soutěží, i kdybychom ji nevyhráli, tak největším vítězstvím jsou ty lidi kolem nás. To nás žene dopředu. Díky tomu jsme zvládli natočit takovýhle album. Flame of Rebellion. Udělat vlastně takovýhle velký kroky, hnedka potom velkolepej klip, který se trošku pozdržel, za to se omlouváme, prostě bylo s tím ještě hodně práce v postprodukci, ale jo, klip, teďka ten křest, no, jsme vděční. Je to dřina. Je to dřina, ale jsme vděční hlavně za ty lidi, to je pro nás to nejvíc, co máme okolo nás. Já si myslím, že Vašek by se ještě měl vyjádřit k těm slunečnicím, protože jsme spolu měli rozhovor někdy v květnu 2019 a tehdy vlastně probíhala nějaká příprava na to natáčení klipu Flame of Rebellion. Ono tam probíhalo spoustu plánů, co jak budeme, jako než jsme chtěli natáčet někde v nějakým poli těch slunečnic, takže by to bylo náročné, takže si to pole jako tam napícháme, jakoby, tak jsem začal pěstovat slunečnice. Spíš moje přítelkyně teda začala pěstovat pole slunečnic. No a vyšlo to jako tak, jako že ten klip se začal točit jako už tak, jako když ty slunečnice byly jako mrtvý na zemi, že jo, takže jako. Ta slunečnice, my ji máme na albu, jo, a symbolizuje vlastně ten vzdor. Ona se otáčí na tom obraze k měsíci. A to je pro nás nějaký symbol jedinečnosti. Protože všechny slunečnice se otáčí ke slunci, jo? Purnama znamená úplně, jo? A ta naše se otáčí k tomu měsíci, to je symbol té jedinečnosti i symbol toho vzdoru. Chceme předat i lidem to, že ať se nebojí dělat věci jinak. Ať prostě
jsou jedineční. A oni jsou všichni, jo, ale prostě a to ví, že to tak prostě je a ta naše slunečnice to symbolizuje. A proto i planet, dneska jsme ji měli v rámci show, výborná holčina, naše Esterka. Mm-hmm. Ta je vlastně měla kostým s velkou korunou, která vlastně symbolizuje tu slunečnici. Byla s náma na tom pódiu, bylo to úžasný. Kameraman, dej si tu cekanou, to je nejlepší. A teďka to asi nebudu úplně rozebírat, ještě úplně dopodrobna, ono je toho spoustu. Co naše nové album Flame of Rebellion vyjadřuje a symbolizuje. Ale když tak si lidi můžou najít, my jsme všechno popsali na našich třeba sociálních sítích, na Facebooku a takhle, tak tam jsem natočil spoustu videí, kde jsem vlastně všechno vysvětlil. Od obalu až po texty každé písničky. Ještě ale... vlastně k tomu obalu, to vám nakreslil taky speciální člověk z Indonésie, pokud se nepletu. Je super klučina, na kterého jsme narazili tenhle ten rok, jsem za to strašně vděčný. Loni. Co? Loni. Loni jste na ní narazili. Jo, on je vlastně minulej rok, sorry. A je to klučina z Indonésie, z Bandungu, vlastně Purnama znamená v indonéském jazyce úplně, jo. A tenhle ten kluk maluje nádherný obrazy, nádherný. A já jsem ho poprosil, jestli by nám mohl zpracovat ty myšlenky, které mám, které jsme chtěli dát do toho obalu. A on se rozhodl, že to udělá. A udělal to naprosto skvěle, naprosto. A my jsme na tom pracovali 9 měsíců, fakt jako v kuse, kdy jsme ladili jednotlivou čárku po čárce a veškeré ty myšlenky opravdu stvárnil nadpozemsky. Můžete ho na sociálních sítích najít jako Lud Slaughter. Kluci, chcete ještě něco říct? Poděkování, nějaký pozdrav? Válečný. Ano, ahoj čau, mami, ahoj, čau, ahoj přítelkyně, ahoj lásky. Čau, ne, tak jako rodinám taky strašně děkujeme, jako bez ní bychom to taky nezvládli, jako všem těm lidem, kteří nás jako drží, jako podporují v tomhle tom, co děláme. A to s těma válečníkama, my to opravdu myslíme tak, že ty lidi opravdu za nás bojují, proto jim tak říkáme. A každý nějakým, ještě to dopovím, každý nějakým způsobem musíme bojovat i sami ve svém životě s něčím, co nás trápí, s nějakou bolestí, s nějakým strachem. A my chceme předat to, že ty lidi mají tu sílu v sobě, se tomu všemu postavit. Takže proto, válečníci. No já chci ještě poděkovat Kačce, že jako má se mnou tu trpělivost teda. Že občas pěstuje ty slunečnice takovýhle voloviny. A taky já Haničce zase mojí, taky. A... těch lidí, co nám pomáhá celou dobu, je... ne, už teďka fakt nevím kolik a všem fakt moc díky. Ještě možná manažer Michal chce něco říct? No tak já bych chtěl poděkovat mojí přítelkyni Šárce, která to se mnou taky má těžký. V některých chvíli, když jsem s ní, tak trávím většinou chvíli u počítače, u telefonu a vyřizuju věci. A u Purnamy. Okolo Purnamy, takže tato taky se mnou má těžký, takže děkuju, že má se mnou tu trpělivost. Dneska jsme teda měli tady rozhovor s kapelou Purnama, která dneska pokřtěla své nové CD Flame of Rebellion a zdraví Rock Metal TV. Ano, všechny, čau, co sledují válečníky. Rock Metal TV, sledujte dál. Díky.